Nazdar! Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího dílu na kanále Táta a Adelka. No, máme pro vás dneska další díl, řekněme do série výletů. A dneska vás vezmeme vlastně na místo, kudy dřív jezdily vlaky, a dneska se tam tudy dá dostat na jedno z nejkrásnějších míst Prahy. A já si myslím, že dál už toho kecávat nemusíme, protože Adela je čím dál tím těžší a tím pádem ji už musím položit a my jdem natáčet. Ja. Ježiši Kriste, tak běž. Ježiš. No, snad už bude tak vysoká, aby mohla stát vedle mě, že? To bude asi trošku možná rozumnější, no každopádně jdeme na to. Tak po těchto kolejích už dlouho vlaky nejezdí, není potřeba, protože dneska vedle je postavená moderní trať a samozřejmě i s moderním tunelem, bezpečnějším daleko víc, než bude ten, kterým my projdeme až k Vítkovu. Mimochodem, Adelka si vzala dneska koloběžku a je to tady výborné místo na běhání, na koloběžku, na brusle, na cokoliv. Je to tady fakt příjemný. Auto můžete nechat tamhle za kolejema, tam se dá parkovat a pak můžete už vyrazit na procházku. Tak jdeme dál. Tak, jsme už jenom kousíček od starého Vítkovského tunelu. Tady jsou teda ty moderní tunely a obrovský úzel dopravní vedoucí směrem tedy na východ. No a tady je ten starý za Adelkou, je tady starý tunel, no a my se jdeme podívat, jak to z něj vypadá. Už jste tam jednou byli, Adelko, viď? Jo, jak jsem měla ten malý foťák. No jo, to je pravda, vlastně to jsi tady minule fotila. Teda bohužel teda data se ztratily na druhou stranu, já mám docela radost, protože dneska je takový ideální počasí na to, aby jsme se prošli. Není horko, není sice úplně hezky, není úplně krásný výhled, jinak bychom vám mohli ukázat, že tamhle někde bydlíme, ale to nevadí. My si to vyželíme tím, že pro vás natočíme něco zase nového, zajímavého. About it. Everything about it. No, co pak? A ten mají rádi. No jo, já myslím, že to je ideální místo, až budeš mít třeba kluka, že budeš velká, tak se můžete jít na procházku, viď? Jo. No jo, tady hezky, tady za stromem se schovává Žižkovská věž, vysílač. Moc rádi bychom tam zašli podívat někdy. About it.
about you. Everything about you. Everything about you. Tak Hanako? Co to koleno? A Bělku, co tě učil starý, to musí být bez kolene přece, říkal. Tak. No tak ještě jednou, jo? Jo. Tak. Šup, no. Hop, tak, no, to chce plazáka, dobře ty. Nespadni, šup, hop dolů, hop. Hezky špičky, dobře ty. Super partýska. Tak dámy a pánové, já myslím, že to by mohlo dneska stačit, viď? Jo. Podívali jsme se s náma na Víčko, na památník. Mimochodem je tady pohřben takzvaný neznámý vojín, viď? Nebo voják. Je tady super kavárna, to znamená, že pokud jste si tady chtěli odpočinout, tak ta možnost tady je. Je tady kavárna s dětským koutkem. To je super. To je samozřejmě vždycky palec nahoru. Jsou tady krásný výhledy, jak to na trošičku musíte přijít, když bude deštějc. No a každopádně i tak vám moc děkujeme, že jste koukali. A co vzkážeme fanouškům? Do dalšího videa. Ahoj! A nezapomeňte se na nás koukat i příště. Tak ahoj.